Ahoj děti, stranu nadepsanou osmplný kruh zakončíme třetím cvičením a je to takové krátké cvičení, tak si myslím, že byste to zvládli samostatně. Prosím, dejte se do práce, až to budete mít hotové, tak si porovnáme řešení. Nejdříve jste si přečetli zadání. Prohlížej první cvičení a vyber. Dále jste si přečetli větu: Vénovi srnka ují šest kaštanů. Nevíme, jestli je to pravda nebo ne, takže se vrátíme sem. Vénovi, koho hledáme? Vénu. Kde je napsáno Véna? Tady je napsáno Véna. A tady je napsáno, kolik srnka ují. Ale není tady 6, ale je tady 7. Takže prosím, tady zaškrtávám, že tento výrok, tato věta není pravdivá. Další. Pepovi srnka ují 4 kaštany. Tak, tentokrát jdu hledat Pepu, Pepa, Pepa. Tady máme Pepa, tady je Pája. Tohle je Pepa. A ují, a informace je tady o čtyřech kaštanech. Tak to se shoduje. Tak to máme. Za ano. Zkontrolujeme podle řešení. Tak ano, je to tak. Bezva. No. A já si myslím, že podobné výroky si můžete klást. I se spolužákem nebo s rodiči, ale já bych měl ještě jeden nápad. Já se vás ještě na něco zeptám, nebo řeknu spíš takový výrok. Je pravda, že páje po odchodu srnky zůstalo šest kaštanů? Zjistěte.